Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme murder party a musím říct, že to máme tady po dlouhý době. Po fakt po hodně dlouhý době, nebo aspoň mně se to tak přijde. Máme tady opět spojený s Velikonocema, vidím tamhle. Ježiš, ten dortík byl hezký. To se pak jenom musíme podívat, já jsem tak ještě na to nekoukal. Ano, ano, myslím, že ten party planner tak měl fakt moc hezký dortík. A možná by se mi to i líbilo si ho pořídit. Ten dortík bych teďko využil, protože já mám zrovna party plannera. Já taky právě. Jo. Zrovna házím právě, tak. Takže taky. Aspoň spoutra to budeme mít pařbu. Jo. To moc sice dobrá nejsem, ale dobrý. Já už jsem umřela. Jo, fakt. Jo. Mám 5 z 8, 6 z 8, už skoro všichni mají party, tak kde je ten poslední? To byl nějaký ten hacker, ne? Je to možný. Tady nejsou šmaria. Tohle už tady bylo někdy. Jdem se podívat. Oni tady jako z tohletoho moc nejsou, jenom v tom Battle Passu, i když ne, no tady. Jakoby. Já už potřebuji jenom jednoho. Ha! Mám to! Pařba vyhrála. Vyhrál si, jo? Jo. Hustý. Pořád ještě to je pařbu. To je nový. Co? No, jak se ti ukazilo Team Party Wins. Jo, takhle. Zajímavý. To je nový, tohle je nový a vypadá to mega propracovaně a dobře a líbilo se mi, jak jsme tancovali. Jinak je tady teda nějaký Easter box, nebo jak to teda je? No není. Je tady jako, jak máš ten Battle Pass nebo něco takového, tak v tom smyslu něco. Ty zmetci, takže ty můžeš maximálně jako dostat věci jenom z toho Battle Passu, jo? Jo. Co? Tady už jsou jinak v těch klasických boxíkách, tak ty už tady byly předtím, že už se to opakuje. Ale tak jako, proč ne? Je sakra, jsem innocent. Já jsem hacker. Já jsem innocent. Takže já jdu hackovat. Ok. Já jdu sbírat coiny. To je můj účel, nebo takhle, v pohodě jsem tady vendor za tebe. Maki, ty je sbíráš po mapě různý vajíčka. Jo. Jedno z 11. Já jsem ho získal. Já taky? Jo. Tak to je hustý, počkej, tak jestli teda ty vajíčka máš dostat pár do toho Battle Passu? Jo, asi jo, hele. Ty jich máš sebrat asi 10 a získáš ten Chicken Vision. Jasný. Ale teda nevím, kde máš ten dortík, jak jsi říkala? Počkejte, já už jsem někde viděla. Až ty musíš sebrat 225 vajíček. Jo. No tak to je hnus. No ale jo, když uděláš i nějaký mise, tak za to dostaneš taky jako plus tyhle ty. Dobrá, věci. Takže dnešním plánem je sbírání vajíček. Ano, jdeme sbírat vajíčka. Teda, pokud tě najdem, že jo. Ještě já jsem zrovna detektiv. Já jsem zase innocent. Je, takže má Maki zase na to štěstí? Aha, jinak, jo, pravda, štěstí. Jinak by mě zajímalo, jestli na mapě jenom jedno vejce vždycky, anebo jich tady máš víc. Že jako za tu danou hru jich můžeš sebrat víc. Já těžko říct, já jsem teďko tady jedno našel. No, ještě teda ani jedno. Já jsem právě jedno našel, je takhle jako na, jo, ne, že úplně nahoře, ale je tam jakoby. Aha. Jinak teda žádný zatím jiný nevidím, jo, takže nevím. Takže asi na každé mapě možná bude jedno. Pokud se mylíme lidi, tak mě opravte do komentářů, do prčíc, do komentářů, protože mě to zajímalo. Sice jako když se to tak vezme, tak to fakt musíte jako hodně tryhardit, abyste teda něco dostali. Abyste měli něco fakt, co se vám líbí jako z toho velikonočního něčeho. A murder byl zabitej. MVP. Okay. A vlastně se vám ukazuje, kdo je jako nejlepší a i ty. Okej. Takže myslím, že vás bylo hustý zajímavý. Teďko teda se přiznám, že mi nepřijde, že by se mi přičetlo vajíčko, nebo že díky tomu, já nevím, nebo to jen na ty questy a ty vajíčka jsou vlastně úplně k ničemu. Já nevím. Ale... Počkej, Egg Hunt, 3. z 11. No, jo, já vidíš. Už to vidím. Jo, a mě se teďko tady ukázalo, že find hidden eggs in each map, collect all the chicks, ty máš sebrat dokonce i nějaký slepičky, a to potom můžeš vyměňovat za exkluzivní itemy, ty vajíčka. Ale vajíčko, tam je vajíčko, jak se to mám jako dostat, to se zbláznili, ne? No, teda tohoto, jo, ze zhora, ty tam spadneš ze zhora. Nemusíš. Když tady můžeš stojíš... tam i vylézt? Jo, můžeš i ze spoda, jo?
Ne, nemůžeš, protože tam nedošáhneš. Je. Naprčic, modr. Super, jsem mrtvej. Člověk se tady snaží získat jedno blbý vejce a hned chcípne. Jo. Na prd. To teda. No mám 4 z toho, 4 z 11. Já zůstávám furt to jedno. Dobrý, tak teďka mám teda něco lepšího, jsem detektiv, jo? Ale získala jsem tady fakt obří vejce tady bylo, takže to bylo naštěstí hned vidět. Ale teďka jdem hledat, jestli tady teda bude i jiný vejce. Mhm, tak nebudu se koukat, protože jsem umřela. Tak to byla fakt rychlovka teda. Očividně, očividně. Člověk chce sbírat vajíčka. Máte, dneska ty vajíčka jsou takový proradný. Dneska jsme zkoušeli točit i Gwendovi ohledně toho, že jsme tam byli slepice. Ani ty vajíčka mi nenechali. Mě tam klovali. Že dneska ty vajíčka jsou hold proradný. Já máky, mě se odemknu ten chicken pass. Asi už máš 5 vajíček, ne? Nebo kolik jich tam je? No 10 jich máš, myslím, že mít, pokud si to dobře jo, 10. Mm-hmm. Protože já jsem splnil misi, že jsem odehrál 5 zápasů, takže ty to taky máš mít, ne? Asi bych řekla, že ne, nevím. To je divný, ne? Já nevím, nějak jsem teďka nekoukala, sorry. Jdu hledat vajíčko. Ojojoj, já jsem šerif. Já jsem innocent. Takže můžeš tak hlásit, kdo má... 4 z 11 mám vajíček. OK, a kde je to vajíčko? Venku na stole. Malinký pidi vejce. Pidi vejce na stole. Už ho vidím. Pidi vejce na stole. Jo, mám party na hlavě. A sbírám tady. Hele, někdo tady chcípnu. Já to možná radši budu detektiv. Nebo detektiv, no jako jo, detektiv. Já jsem zabil murdra, jednoho. Kvělý. Ještě potřebujeme ale jednoho. Ten je tamhle. Tady je hacker. Ne? Aha, nic, ty chceš toho. Tady je hacker. Nejci hackera, hackera nezabijíme dneska. Dneska ne? Dneska ne. Co chceš tu být radikál? Ne, nevím, hledám tady, ale zatím nikoho nevidím. Kurňa. Já jsem ho minul, on jde za mnou furt. Jaj, tak to ti nezávidím. Kurňa! Že by Venda umřel, Ne, střelil jsem Innocenta, to je zmetek. On prostě za mnou musel chodit, abych ho zabil. Bože. Tak tomu upřímně nezávidím. Ale vidíte, přidala jsem se do dobrýho týmu, že jsem i dokonce v tom. Jinak už mám asi 4 vajíčka. Já nevím, jo, 4 z 11 vajíček mám. Mám vajíčko, je hned tady ve velký učitelský hale na stole. Na stole, mám ho, taky, jdu k němu. Skvělý, 6 z 11, co máš ty? Cože? Nechceš, kolik jich máš ty? Já, 5 tím pádem jich mám. Okej. Okay. Ty jsi nekoukala, viď? No, 5 jsem jich měla předtím. Okay. Takže pohra. No, s tímhletím 5 by jich mělo být. Ty máš nůž? No jasný, my jsme spolu. Okej, okay, já jsem si právě nebyl jistý. Venda si toho nevšiml. Že ty seš právě, toho jsem si nevšiml, víš? Je tak. Sakra. Ne, ty vogomala jsem měla Radikara. No já taky, no, on se portnul před chvilkou. No, on se portnul ke mně, že jo. Jo, je mrtvej. Než bych mu to přál, ale... Já jsem mrtvej taky. Ne, jak to? Jo, je mrtvý, pomstila jsem tě. Dobře. Hacker někde, jo, chybí. Tady je hacker. Pojď sem, cípni, cípni. Dobrý, good a jeden innocent. No to jsem řeči. Tady je murder, ten je se mnou. Jo, on si vzal nůž od tebe. To byl asi ten, co nám měl pomáhat. Zmetek nás zradil. No, ale kde ten innocent je? Innocente, pojď ke mně. Je táma. Vidím, viděla jsem na mapě, ale nevím, kde to je. To je možná špatný, co? No to teda. Nebude to tady dole? Tady v hrobce? Tady jsem asi nikdy nebyla, ale jsem v hrobce teďka. Dobrý, tak tady to nebude. To je nade mnou někde. Kde to je? A svědí mě pod nosem.
To jsme taky potřebovali vědět. Innocent! No proč jsi takhle? Bohužel. Už to nestihla, ona Maki. Ona vyhrála na čas. Tyjo, nevím, kde byla teda. Fakt divnej skin, nevím, kde byla teda upřímně. Co budu teďka? Po hodně dlouhý době jsem hacker. Já pařím. Ty paříš, tak mi klidně můžeš dát svůj čepeček. Čepeček, ok. Čepeček. 7 z 11 vajíček. To prdele, jsem rad mrtvá. No, já taky. Díky Radikale. Jo, miluju to. Super. Víte, co je úplně skvělý? Když točíte a děti jsou doma. Když máte prázdniny, to je nejhorší kombinace, co jsme si mohli vybrat, ale bohužel jsem taky doma, takže aspoň máme čas točit. Ale možná to zrovna dobrý není. Jinak získala jsem, mám víc vajíček, protože jsem si vzala jednu misi, co jsme splnili. A takže mám lupu hezčí. Konečně mám první lupu, obecně, jako nějaký skin na lupu, konečně mám. Ještě ta zbraň, neměla? Já ho neměla, já ještě nemám ani skin na zbraň. Aha. Nevím, prostě jsem na to neměla štěstí. Takže konečně mám skin na lupu. Krása, tak ještě ta zbraň. A myslím si, že to bude good mít aspoň už všechno. To budu teďka. Já zase pařím. Já už tady vejce mám hotový. Já teďka teda nepařím. Počkej, to vejce si tady můžeš sebe znovu, ne? Ne, nemůžeš právě. Jak Ajo, ježiš, tak to je otrava. To je blbý. Tím pádem, nevím jak máte zjistit, že asi tím pádem můžeš sebrat každý vejce jednou za jeden den, nebo třeba za nějakou dobu určitou. Ale jsem zase mrtvej. Jo, já jsem teda murdr. Jo, takhle. Ale já jsem tě nezabila. No jen aby. No fakt. Opravdu. Teďka tady je šerif. Jsem mrtvá. Jsem mrtvá, ale mohla by mě pomstit, což se asi nestane. Tím pádem asi fakt ty vajíčka musíte chodit každý den vybírat na těch mapách. Tím je blbý, že jsme teďka hráli dvě mapy úplně stejný za sebou. To teda no. Ale zase taky nevím ani kolik je tady obecně jakoby map. Jo, taky fakt nevím. Takže to je celkem jako škoda. Když to je ale Boxpark, tak to bychom box možná park. Já jsem to taky dala, takže to vypadá, že vyhraje. Takže uvidíme a asi bych to možná viděla ještě na tuhle hru, až asi možná na další hru. No tak na to, že to má být předposlední mapa nebo jak to, tak jsem dostal to nejhorší, co jsem mohl mít. Já jsem tým murdr, ale bohužel nejsem murdr. Jinak mám to vajíčko zelený a mám 6 z 11 vajíček. Takže tím pádem asi 11 vajíček můžete sebrat za ten jeden den na každý mapě. Je to možný, no, těžko říct. No jinak asi, já si myslím, že určitě. A nebo to dopadne tak, že sebereš 11 vajíček. A když od začátku. Ani, nebo jich sebrat ani víc nemůžeš. No. A že můžeš za to sebrat nějakou jednu random věc. A to je druhá možnost, možná. Možná. Asi spekulovat nebudem, pokud to víte, tak nám to napište do komentářů. Já jsem party, nejsem party, ale mám party. Vlastně já jsem, že tým murder, takže jako jsem takový jako k prdu, ale nemůže bych ho mohla omráčit, ale vážně proč střílí do mě? Okej, okay, debent. Normálně on do mě, ne že střílí, ale seká mě, jakože mě chce... Zabít. Jo. Ale já jsem přežil jako innocent. O, skvělý, mám 403 coinů. To celkem dost, teďka šetřím po dlouhý době. Ale pojďme dát tady prostřední mapu, tam jsme ještě to nesebrali. Tam jsme to ještě nesebrali, jo. Okej. Okay. Jo, tu jsme právě dneska ještě neměli a uvidíme. Dobrá. A jsem party planner. Já hledám vajíčko, já taky party. Já si taky hledám vajíčko. Nebo je to někde vzadu? Jakože... Jo, je vzadu! Normálně tam, kde máš kuchyni. Kde je podle tebe zadek? Tam, kde je kuchyně. Tak kde ty pokud? Jo, vidím no, jsem v kuchyni. Ok, tak to bylo rychlý. Teď dám ještě jednu. Ty jsi ho nesebrala, viď? Ne, tak já tam ani nedošla. Aha, okej. Okay. Já jsem ho sebral, já mám 8 z 11, no. Ty vole.
To vás může naštvat, že vy jdete pro vejce a někdo vás zabije. Možná asi, když jsou takhle ty eventy, nevím, kolik stojí třeba ten server, ale na ten měsíc se to ne, že vyplatí, ale asi kdo rád takhle sbírá, tak když si jakoby pořídí privát server, tak může vlastně jenom sbírat ty vajíčka. Jo, no. Ale samozřejmě ne do toho investovat ty Robuxy, kdyby to bylo asi free, tak buď jo. Jsem innocent a hledám vejce. Mám ho 9 z 11. A třeba mi říct, kde je? Jo, sorry, ve prostřed. Tam je... No, vidím. No, tam přesně. Ale nevím, jak se tam dostat. Dobrý, 7 z 11. Tak jo. Mně to bylo jasný. No, a já se tady asi ukončím. Dostala jsem kudlu dozad, jak se říká, doslova. Ale aspoň jsem tě nechal si vzít vajíčko. Jo, to je pravda, ale i tak dostala jsem kudlu dozad. Děkuji, Vendo, víš co, děláš jídlo sám. A my se vidíme další videík, takže se mějte krásně a čus. Čus.